Dobré ráno, kamarádi, já jsem tak šťastná. Ježíšek mě donesl hračky, který jsem si opravdu moc přála. A nejvíc jsem byla ráda za tohle hračku Bitzy, koukejte se na to. A zrovna tam mám už tohle. Tady se to teďka odbíje. A teďka tam mám ptáčka. Tam toho potom můžete hladit. A tím se vám doplní jako srdíčko. A potom toho peta máte jakoby většího. A když ho máte úplně největšího, tak se vám otevře nový pet. A mám už tady úplně plnou kočičku, tak já bych vám chtěla ukázat. Ne, ta kočka. No tady mám takhle kočičku. Já ji dám na papa. A kočička, papa. A také ji můžu pohladit. No. Teďka jsem jí dala další papání. A teďka půjde na stranu. Na další stranu. A teďka dolů. Jo, kočička spadla. A teďka nahoru. Kočička utekla. A tak dáme zemětřesení. Kočička má zemětřesení. Kočí. No jo. A tohle je teda ta hračka Bitzy. Počkat. Tohle znamená, že někdo má problémy. Ptáček má ptáček potřebuje kakat. Tak ho dáme kakat. A je to vyřešený. No a takhle ty tři tečky vždycky znamenají, že někdo má že někdo potřebuje pomoc. A tohle je teda ta celá hračka Bitzy. A já jsem fakt poděšená úplně ze všech hraček. Takže Ježíšku, moc ti děkuju.